Dobro není věc. Dobro je síla. Dobro je pomoc druhým. Dobro může naplnit srdce nadějí jako plamen svíčky temnou místnost světlem. Dobro je v každém z nás a my budeme navštěvovat místa, kde se dobro dělá. Dobrý den vám přeji a vítám vás u červnového vydání magazínu Kde se dělá dobro. I tentokrát se vydáme na řadu zajímavých míst a akcí. A i tentokrát vám představíme řadu lidí, pro které je pomoc druhým přirozenou věcí. Když bych se vás zeptal, co je to vodící pes, jistě byste mi odpověděli, že to je pejsek vycvičený k pomoci nevidomým. Nebylo by divu. Vodící psi mají u nás obrovskou tradici. Už v roce 1922 se známý kynolog Josef Podhorský začal pokoušet o výcvik psů v této disciplíně. Ale co kdybych se vás zeptal na asistenčního psa? Že je to totéž? Ne, to skutečně není. Ale to se ostatně dozvíte v rozhovoru, který jsme pro vás tentokrát připravili. Nacházíme se ve výcvikovém středisku občanského sdružení Help Pes v Praze Motole a jsme tady s jeho ředitelkou paní Zuzanou Daušovou. Dobrý den, co to vlastně je Help Pes? Dobrý den, Help Pes je celým názvem Help Pes, Centrum výcviku psů pro postižené. Cvičíme psy pro lidi s nejrůznějšími typy handicapu, ať už to jsou lidi s tělesným postižením, pro ně se dělají asistenční nebo balanční psy, lidi se zrakovým postižením, to jsou vodící psy, signální psy, ať už pro osoby se sluchovým postižením, nebo pro osoby se záchvatovým onemocněním, nebo stavy bezvědomí, nebo částečného bezvědomí, jako je epilepsie, kardiaci, narkolepsie a podobně. Pak vlastně v loňském roce jsme vyvinuli unikátní metodu na výcvik psů signálních pro lidi, kteří mají diabetes. A taky vlastně unikátní pro lidi, kteří mají autismus nebo Aspergerovým syndromem trpí. Pak jsou to psy se speciálním výcvikem pro děti s postižením, anebo pro osoby s kombinovaným handicapem, což znamená třeba zrakově postižený člověk s tělesným postižením nebo vozičkář se sluchovým postižením a podobně. Je bez jakýchkoliv diskuzí, že pes je úplně geniální zvíře, dokáže se naučit neskutečné věci, dokáže člověku pomáhat a dělá to hrozně rád. Nakonec o tom všem je i náš pořad a celý projekt Budu pomáhat CZ, což v podstatě ti pejsci jsou téměř dokonalými zástupci těch, kteří rádi pomáhají. Nicméně vycvičit takového psa, to asi není úplně legrace, jak dlouho to trvá? Ten pejsek je do toho výcviku zařazený zhruba v 10 až 12 měsících, tak potom ten výcvik trvá 6-8 měsíců i 12 měsíců. Záleží samozřejmě na té obtížnosti těch cviků, který se musí naučit, protože někdo z klientů potřebuje třeba zvedat hlavu, když mu upadne, prostě má tak povolený svaly, že není schopen jí sám narovnat, může se začít dusit. Někdo potřebuje vrátit nohy zpátky na vozejček, pomoc při pohybu z postele třeba na vozík. Někdo to nepotřebuje, takže vždycky záleží na těch úkonech, jak jsou složitý, a taky záleží na té ušenlivosti toho psa. Některý pes se učí pomalejš, je to stejný jako u lidí. Některý se učí rychlejš a neznamená to, že ten pes, který se učí pomalejš, že bude v tom finálním výsledku pro toho klienta horší, než třeba pes, který se učí hodně rychle. Jsou ta zvířata tak připravená a tak vlastně jakoby nastartovaná, že jim je téměř jedno, ke komu půjdou, nebo taky tam se musí nějak ladit? Tak hlavně proto se používají retrievři, protože retriever, já o nich tvrdím, že jsou věrní jenom misce žrádla. Samozřejmě mají svoje přednosti, mají svoje nedostatky, ale v tomhletom případě je to pro tenhle ten druh výcviku je to vlastně přednost toho psa. Protože oni neřešejí to, kde vyrůstají, že vyrůstají v nějaké rodině, že pak projdou dvouma, třema trenérama a ve finále jdou tomu klientovi. Naopak tam potom vlastně dostane se jim to nejvíc, protože vždycky v tom výcviku bude jeden ze psů a tam potom bude ten individuál, bude ten jediný. Bude ten jedináček v té rodině, takže tomu klientovi přilne nejvíc. Sledujete obrovské množství aspektů při výběru těch psů, navíc ten výcvik trvá přibližně 8 až 12 měsíců. Co peníze? Tak ten výcvik vychází tak plus minus kolem 200 tisíc. A je to jedno, jestli je to pes, nežerte mikrofon na ten koho, hajni si. Jestli je to pes vodící, nebo je to pes asistenční signální, vlastně ten výcvik trvá stejně dlouhou dobu. Ty veterinární náklady jsou stejný, ty psy sežerou stejně, ustájený jsou stejně, takže to je, ty náklady jsou stejný. Rozdíl je v tom, že výcvik vodících psů stát hradí v plný výši.
dneska dokonce až do výše 350 tisíc. A na jiný druh výcviku nepřispěje lidem s postižením. Ať ten člověk má sebetěžší postižení, nemůžeme se bavit o tom, co je důležitější. Jestli je důležitější pro toho člověka signální pes, který dokáže opravdu zachránit život, třeba kardiakovi, když mu řekne dopředu, že se blíží kardiozáchvat, nebo diabetikovi, když řekne, že mu klesá nebo stoupá hladina cukru, a nebo pes vodící, který toho člověka vede. Tady nemůže existovat nějaký poměr, nemá to srovnání. Takže ty klienti, kteří by si měli na ty psy přispívat sami, tak by takový psa spláceli celý život, protože zase mají stejný invalidní důchody, stejný příspěvky jako člověk se zrakovým postižením. Takže samozřejmě je to určitý druh diskriminace těch lidí s jiným postižením než zrakovým. Jsou třeba případy, kdy člověka s asistenčním psem nebo s vodícím psem někam někdo nepustí? Stává se třeba i tohle? Stává se i tohleto. Stává se i to, že jsou odmítnutí ty klienti třeba v nějakém rehabilitačním zařízení. Tak tam by to snad měli chápat. No, to je právě to, že vlastně tam jsou odborníci, takže si myslíte, že to je automatický, že by to měli chápat. A hlavně by měli znát zákony. A teď je vlastně nový zákon o zdravotních službách a ten vyloženě předepisuje to, že ten klient musí být ubytovaný se svým asistenčním nebo s vodícím psem. Přesto to teď řešíme přes ombudsmana, protože se nám vyskytly dva případy, kde to bylo odmítnutý, ale prostě setkáváme se s tím a je samozřejmě hrozně, hrozně problematický, když odmítnou třeba maminku, která teď se nám to nedávno stalo, veme si dítě z nemocnice, shodou okolností taky epileptický dítě, po velice těžkém záchvatu, kdy to dítě málem zemřelo, má ho pár dní v nemocnici, jde z té nemocnice, jde s tím psem, jde nakoupit. Má u sebe samozřejmě průkazku, jak ZTPko na dítě, tak průkazku na psa, a nějaký šerif černý zastaví u dveří a manažer prodejny to ještě potvrdí. Jo. Takže samozřejmě ten člověk nemá v tom momentě vůbec sílu se s někým hádat a něco vysvětlovat, tak prostě radši odejde a jde do jiný prodejny. Nebo třeba se stalo, že jeli dva nevědomí a odmítnuli vzít autobusák, který jel poslední. Asi v 10:30 večer jel poslední, v zimě hnusně bylo, pršelo a nechal by je tam stát, protože jsou dva, mají dva psy, tak je odmítnul autobusák. Takže kdyby ta holka nevolala domů, nepřijeli pro ní rodiče, tak ty tam stáli do rána. Je to stejný, jako kdyby tomu člověku řekli, hejte, tady jako choďte tady, jak chcete, ale nemůžete sem s vozejkem, protože venku prší a uděláte nám kolečka. Nebo nemůžete sem stoupit z holí, protože můžete schodit zboží. Jo, samozřejmě ten člověk každý a postižení ho z toho nějak nevýjímá, je zodpovědný plně za svého psa. To znamená, že ten pes něco pošpiní, poničí, tak ho musí mít pojištěnýho tak, aby to uhradila pojišťovna. Musí s tímhle tím počítat prostě. A ten pes dokáže nahradit z části, samozřejmě ne plnohodnotně, nemůže toho člověka přenést třeba do vany, ale z části dokáže nahradit osobního asistenta nebo člena rodiny. Ten pes vždycky prostě vyletí na všechny čtyři, vždycky se rozchechtá, hubu odevře od toho a jo, jasně, co ti mám, jo, tohle, jo, udělám. Takže jako ten člověk potom má pocit toho, že má toho parťáka 24 hodin a že když to bude ve 3 ráno, nemusí nikoho budit, řekne psovi a ten pes to, co je v jeho silách, to pro něj udělá. Pojďme k příjemnějším věcem, protože spousta lidí to, co my tady teď si povídáme a byť to třeba víme, tak spousta lidí to neví nebo to vůbec netuší. Je možnost se s vámi a s vašimi pejsky, kteří jsou ve výcviku, někde třeba potkat, vidět vás při práci? Dělá Help Pes nějaké, řekněme, osvětové akce nebo účastní se nějakých akcí, kde by byla jeho práce vidět i veřejně? Děláme, samozřejmě, že děláme, protože ta osvěta přesně z těch důvodů, jak jsme se o tom bavili, tak je strašně důležitá pro ty lidi. Myslím si, že v těch velkých městech to docela dobře funguje a v těch menších městech už je to daleko horší, protože kor na venkově pořád přetrvává takový to, pes má být u boudy a hlídat na zahradě a co pes, jak může být pes za 200 tisíc, jo. Takže samozřejmě té osvětové činnosti se hodně věnujeme a určitě to lidi nás najdou, když se pojede do našeho kalendáře na webu, tak tam najdou seznam akcí, kterých jsme se účastnili a kterých se budeme účastnit. Je toho strašně moc, děláme přednášky pro děti do škol, od mateřských školek po vysoké školy, protože ta osvětová činnost, je vzdělávací činnost je hodně důležitá pro ty lidi. Je možný třeba za vámi přijít a říct, dobrý den paní Raušová, já bych pro vás chtěl pracovat nebo vám chtěl pomáhat s tím výcvikem? Jak by mohl pomoci organizaci Help Pes? No může pomoct buď finančně, protože samozřejmě, jak jsme se o tom bavili, o té problematice, tak ty finance pro ty klienty scháníme my. Tak, aby jsme dokázali ten výcvik profinancovat, aby jsme vůbec tomu člověku mohli toho psa předat. Takže to je jedna z forem pomoci, může to být pomocí nákupu reklamních předmětů, může to být DMSka.
Může to být v podstatě cokoliv. Můžou vymyslet třeba lidi projekt, jako teď vymysleli volejbalisti projekt, že pinkáme pro Honzu zrovna, což je mladý muž, který má čerstvě předanýho pejska a schání se vlastně pro něj ta finální částka, která je něco přes 211 tisíc. A oni vlastně se rozhodli, že to vypinkají. Takže dají se udělat i různý projekty. Ale může to být i nefinanční pomoc, může to být forma reklamy, může to být forma toho, že nám prostě přijdou pomoc sem do areálu s něčím. Benefiční akce, prodej, nějaký procenta z prodeje výrobků. Jo, je toho opravdu hodně. Mohli bychom si povídat sice ještě další možná i dva týdny, ale času bohužel není nazbyt, budeme se muset rozloučit. Já moc děkuju za to, že jste nás pozvali k vám do výcvikové centra Help Psa tady v Praze Motole. Prozradím, že jsme měli u mikrofonu paní ředitelku Help Psa Zuzanu Daušovou. No a vy se určitě koukejte dál, protože my pro vás máme i další zajímavé reportáže. Jak a kdy začít pomáhat? To je otázka, kterou si položili v základní škole v Zahrádkách v Praze. A hned si také odpověděli, nejlepší je to od dětství a jak se říká, na vlastní kůži. Charitativní projekt základní školy v Zahrádkách v Praze 3 začal v polovině školního roku 2010-2011 v rámci nadstavbové výuky anglického jazyka jako spolupráce vyučujících, administrativy, rodičů a žáků s 5 partnerskými neziskovými organizacemi. Je čas, aby naše děti učily nejenom něco o ty partnerské organizaci, co mají ten rok, ale aby se učili jako všeobecně, co to znamená charitě, co to znamená takový práci, pomáhat ostatní, protože je to velmi, velmi důležitý, možná nejdůležitější pro mě, aby děti měly osobní jako kontakt. Nejenom, že něco slyšeli nebo četli, a nejenom, aby dali nikam jako peníze, ale by opravdu oči na oči měli nějaký kontakt. Děti se nejprve dozvědí o charitativní práci obecně, seznámí se se svou partnerskou charitativní organizací, navštíví ji, dozvědí se něco o potřebách této organizace a rozhodnou se, na co chtějí vybranými penězi přispět. Na charitativní akci pak prodávají své výrobky a v závěru školního roku slavnostně předají své partnerské organizaci symbolický šek. Následně pak mají možnost znovu svoji partnerskou organizaci navštívit a vidět, jak byla jejich finanční pomoc využita. Účastníci projektu si bezprostředně uvědomí hodnoty, které charitativní a dobrovolná činnost přináší do jejich života. Získají větší sebedůvěru a vidí, jakou radost a naplnění jim přináší pomoc těm, kteří ji potřebují. Děti tak na vlastní kůži poznají, že opravdu mohou pozitivním způsobem změnit život někoho jiného a že se mohou podílet na práci a učit se od těch, kteří svůj život věnují pomoci druhým. Mně osobně to přináší neuvěřitelnou radost z toho vidět spoustu dětí a rodičů, který zajímá a těší pomáhat někomu dalšímu. A druhá věc, která mě nesmírně těší, ta promyšlenost toho programu, že během 5 let se děti potkají s 5 úplně odlišnými oblastmi toho, kde se dá pomáhat. A mně to přijde bezvadná výbava do života. Ty děti od malinka se dozvídají, proč se to dělá, protože navštěvují jak Sue Rider, tak navštěvují naší organizaci, takže to vidějí, kde ty peníze pomáhají, což si myslím, že je strašně důležitý, a potom na druhém místě by řekla, jsou teprve ty peníze. Mám velkou radost, já jsem nevěděla, že jo, jak to bude, a je to mnoho lepší, než jsem myslela, že to bude, a všichni děti, rodiče, učiteli, i ty naše partnery jsou šťastní, a že to uděláme. Žijeme v době, kterou často přezdíváme slovem hektická. Na nic nemáme čas, neustále někam spěcháme a často přehlédneme to dobré, co se kolem nás děje. Jednou z akcí, které dávají nahlédnout do světa neziskových organizací, je dnes už tradiční NGO Market, nebo chcete-li, veletrh neziskovek. Jeho 14. ročník se konal v budově Národní technické knihovny v Praze 6 a přilákal nejen dlouhou řadu organizací, které tak opět měly možnost prezentovat svou činnost veřejnosti, ale hlavně velké množství návštěvníků, kteří se živě zajímali o to, jak vypadá dění v neziskovém sektoru. Mě nezajímá komerční záležitosti, těch je celý svět, celý život, takže tohle to mě přijde zajímavý, hezký. Jsou tady usměvaví lidi, ty taky dneska jen taky nikdy nepotkáte. V supermarketu, když do vás někdo vrazí nebo vy do někoho, tak dostanete maximálně vydanáno.
Tady se všichni krásně usmějí, je tu pohoda, klid. Mě obecně neziskovky zajímají, takže jsem se chtěl zase něco dozvědět, seznámit se s novýma neziskovkama. Já studuji psychologii a speciální pedagogiku na Karlovce, takže asi kvůli tomu jsem chtěla taky si rozšířit trošku obzory, najít třeba nějakou praxi nebo nějaký další vzdělávání. To zájmu jak mého studia, tak i mého osobního přesvědčení. Veletrh neziskovek se letos uskutečnil už po 14. Jeho smyslem je propojení veřejnosti a neziskového sektoru, ale nejen to. NGO Market má za cíl propojit několik věcí najednou. Má za cíl propojit neziskový sektor navzájem, to znamená představit jednotlivé neziskové společnosti a organizace mezi sebou, tak aby navázali spolupráci, zjistili, jak dělají jednotlivé věci, poučili se navzájem. Další takové propojení je mezi veřejností a těmi neziskovými organizacemi, abychom představili jejich činnost běžnému občanovi, aby lidé mohli také se zapojit do jejich práce, podpořit je finančně, zapojit se jako dobrovolníci. A třetí důležitý aspekt je propojit je s biznisem, což je potenciální zdroj financí pro ty organizace a něco, co oni potřebují nutně ke své práci. Na letošním NGO Marketu se sešly více než 200 neziskových organizací z celého spektra služeb poskytovaných v rámci neziskového sektoru. Zájemci tak měli možnost poznat služby od těch určených malým dětem s handicapem až po ty, které směřují k důstojnému stáří a konci života. Další ročník veletrhu neziskovek se skutečně vydařil, a tak odpověď na otázku, proč mělo smysl přijet, byla pro zástupce neziskovek zcela jasná. Protože to je jedinečná akce a jedinečná příležitost pro to prezentovat tady vlastní organizaci a vůbec seznámit se i s ostatními lidmi, kteří v neziskovém sektoru pracují. Tak určitě jde o to, aby každá ta organizace představila, co vlastně dělá, aby se o tom obecně vědělo. My, protože se zabýváme ranou péčí, tak my chceme, aby se obecně vědělo, co to raná péče je. A myslím si, že většina lidí zatím o tomhle informaci nemá, což znamená, že když ta rodina, který chceme pomoct s tím postiženým dítětem, o nás neví, tak jí pomoc nemůžeme. Ona sama nás musí oslovit. Prostě můžeme se tady prezentovat. To si myslím, že je skvělý. Tohle je slečna Atinka, je to vodící fenka a právě teď jsme spolu ve výcvikovém centru občanského sdružení Help PES v Praze Motole a chtěli bychom vám představit akci, která se jmenuje Super den. Ano, Super den, a je to vlastně slavnostní promoce, každoroční promoce asistenčních psů. Jak to bude vypadat? Co se bude dít? Tak každý z těch pejsků a z klientů má svého patrona z řad známých osobností, který toho pejska vlastně symbolicky předá, takže ty osobnosti tady, zpěváci tady zpívají, vystupují, předávají se pejsci a ty pejsci mají opravdu svoji promoci. Mají promotéra, opravdu každý slibem slíbí, že bude sloužit tak, jak k tomu byl vycvičený vlastně. Dostanou i takovou tu hranatou čepici? Tu má ten promotér. Mně by se hrozně líbilo, kdyby měli čepici hranatou pejskové. Mně taky. Tak možná letošní budou mít čepici. Tak pojďme si říct přesně, kdy se akce koná a jak se na ní můžeme dostat. Akce se koná 7. září. Dostat se na ní lze, vstupný není, vstupný je dobrovolný. A dostat se na ní lze tak, že se podíváte na naše stránky www.helppes.cz a tam bude, před akcí bude uveřejněný i podrobný program všech vystupujících. Tak přijďte na Super den pomoci promovat nové vodící a asistenční pejsky. A to už je opravdu vše. Mějte se krásně a zkuste si říct, já budu pomáhat.